Dynastie Nováků se konečně přestěhovala do většího bytu. Uprostřed nejpilnějšího vybalování byl Pepa náhle odvolán na další nelouch. Cestou z Prahy ho přepadli dva uprchlíci z nápravného zařízení pro mladistvé a nechali ho spoutaného v lese, jako nahého v trní. Pepova odyzea v prádle skončila málem tragicky vinou žárlivého manžela traktoristky místního JZD. Oba mladí dobrodruzi byli brzy zadrženi a Pepa mohl pokračovat v cestě. Sešel se znovu s Ivankou Kohoutkovou, ale tentokrát u toho byl i malý Tomášek a jeho atraktivní babička. Pepa Ivance znovu slíbil, že všechno zařídí a domů se dostal až v noci. Všichni už spali, jen otec Jan bděl a uhodil na Pepu přímo. A Pepa, který nedokázal otci lhát, mu prozradil, že už je vlastně dědečkem. Svítí mi lustry. No, je dobrá, no, nechrastí. A tady doma? Jo, jo. A radši tam nechoď. Já proč se jako chlap nepřiznáš? To byl konec našeho manželství. Jo. Tak podle tebe je lepší, když ona si myslí, že máš nějakou tu ženskou. Ale podle mýho, když se doví, že máš nemanželské dítě, tak se jí uleví. No, to podle tvýho. No? Tato, pochop, že mít dítě je daleko horší, než mít jenom ženskou. A vůbec nejhorší je na tom, že Jiřina něco tuší. A dává to na sobě znát. Zvíš, kdyby mě aspoň vrazila pár facek, tak vím, jak začít. A... začít. No tak řekneš... Mám dítě. No to je výborný. A ona řekne, tak se seber a běž za tou, co ho s ní máš. A to by taky měla pravdu. Šlendrián, ženatý chlap. Já jsem kluka měl za svobodná. Tak prosím si nevzal tamtu. Co? No, protože mě nic neřekla. A jenom mě vzkázala, že mě nechce ani vidět a vyhýbala se mě. Mně řekni, co jsem měl dělat, to jsem za ní měl pořád běhat. No, tak jsem si vzal Jiřinu, no. A Tomáše jsem navíc viděl, až když mu byly no, 2 roky. Cože? Pepo! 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 A děláš šroubová žárovku a já jsem nechtěl zvihnout a nějak mě to povolilo. Tady je pojistka, ne? No, tu jsem po vytách. No. Věřím. Počo, myslíš, že tam je? No co? Co je s tím světlem? No co, ono nasvítí. No, vidí. No. Vy jste tak vybavený pro vědecko-technickou evoluci. Vy jste nikdy nebyla v jiném stavu? Byla. V manželství? Ne. Prosím. To jsem ještě chodila do školy. Studentská láska. Mně bylo 16 a on zrovna maturoval. Tak jste šli před komisi. A co jsme měli dělat? Řekli vám, jaký takový zákrok může mít následky? Ano. Takže vám nemusím nic říkat, že?
Otče, milostivá gospoda. Pečené guské, patek, čurke, kilipileta. Čo? Dobré chutnání. No, dobré chutnání. Trochu děti, dobro. Jizinko, do ručičky lze po kakničku včetně. Jena, nezlobte se na mě, ale tohle je nějaká kultura stolování. Tady jídeme jak na zámku a jíme jako v automatu. Každý úplně z jiného talíře. Volá mě Zoula, že bychom měli vystoupit v klubu. Nějaký večírek nebo něco takového. Bez Emila. No s Emilem. V tom případě beze mě. Uklidni se. Bych si připadala úplně pitomá. Něco jiného je soukromá věc a něco jiného jsou povinnosti. To je jako kdyby si přišla k němu do samošky a on ti neprodal rejži, protože se rozvádíte. Já s ním prostě hrát nebudu. Podívej se, ber to tak, že s ním nehraješ. Každý hrajeme svůj part. No tak. Kulina. Dobře. Ale jenom kvůli vám. No. Mluvit s ním nebudu. To už je tvoje věc. A Emila jste se ptali? No, když mu řeknu, že Stěblída souhlasí, tak... No, to se skácí. Jendo, a co bychom tam měli hrát? Život je jedna hula. To je fakt. No tak. To by má cenu. V každém manželství je něco. To všechno bude zase dobrý, uvidíš. Nebude. Dneska mi doktor řekl, že nemůžu mít děti. Tak to není dobrý. Pepa má rád děti. Já jsem doufala, že by dítě všechno srovnalo. To je konec. Ale prosím tě. Takových lidí je... No, když nemůžou mít svoje, tak si vezmou nějaké dítě za vlastní. Co když Pepa nebude chtít cizí dítě? A jak je pak cizí? Když ho adoptuje, no tak to už vůbec není cizí, ale no, úplně vlastní. Podívej se, jestli se stydíš mu to říct, tak já s ním promluvím. Nech to na mě. Tati. Od čeho jsem táta? Máš víc štěstí než rozumu. Co? No co se děje? Vypij to. Právě jsem mluvil s Jiřinou, že byste mohli adoptovat dítě. No a kdo ho vezmeme? No, jak jsi starý, tak jsi hloupej. Co pak ho nemáte? Jo, Tomáška. No. Toto. No a co, Pepo? Jo. Proč ne? Chtěl bys si radši chlapečka nebo holčičku? No.
No počkej, to nejde takhle hr. To si nejdřív musíme zjistit, co je to vůbec za dítě. Kdo byli jeho rodiče, proč se ho vzdali. Taky mohl být táta alkoholik, že jo? A vůbec to nech na mě, jo? Když se za mnou do servisu přijde spousty lidí, každý něco potřebuje, tak já se zeptám, poradím. Seženu ti krásný dítě. A pojď. Pojď. Táta otevře vodku. Šmidli. Cink. Šmidli. Cink. Šmidli. Cink. Kde pak do ledničky, Helenko? Já jsem myslela, aby se neskazil. Tam by se zastyd. Hermelín je typ plísňového síra Camembert. Vyniká speciální lahodnou příchutí po žampionech, kterou mu dodává plíseň Penicillium Camembert. Správně zralý je vláčný, stejnorodý. Smetanově zbarvený, lasturového lomu. Helenko, sýr je organismus, který žije. Co se na mě díváte? Pane vedoucí, já jsem jako holka viděla na Národním Hamleta. Toho s tou lebkou. Aha, znám. Pane vedoucí, vy s tím sejrem? To nebylo míň. Ahoj. Nazdar. Co se děje? Promiň, že nemám bílej prapor, ale musíme dát řeč. Máme být veřejné vystoupení a já tě mám pozvat na zkoušky. Dobrý den. Dobrý den. Pane vedoucí, já už budu muset jít. Já mám zápas. A teď snad ještě čas, ne? Nebo ne? No už ne, ne? Už ne, prosím. Naschledanou. Je. Dešníček. Naschledanou. Naschledanou. A děkuju. Není zač. To je ona. Jaká ona, prosím tě? Tak nahoru šla kolem, tak mi pomohla uklidit, no. Hodná. Maxuji. Co je? Kdo tě za mnou poslal? Všichni. Jo, Lída taky? Vlastně jo. No, tak to je mi jasný. Emile, neměli byste si o tom všem tak nějak, jak se říká, v klidu popovídat? Prosím tě, co to říkáš mně? Řekni to svý bláznivý segře. To bych nesměl znát od malička. Ty, Emile, já bych znal takovou fintu. Teda mi chcete radit, jsi starší, ale víš, kdyby se to stalo mně, tak já bych to zařídil tak, aby mě třeba potkala s tou šampionkou, co tady byla. Děkuju, nech si svý rady. Já mám jednoho průšvihu takhle. Já se budu zaplejtat s nějakou ženskou kvůli tomu, aby Lída žádlila, co pak jsem puberťák. Mně můžou být všechny ženský ukradený, všechny. Když ti na ní nezáleží, ale prosím tě, po tom, co mě udělala vůbec, ne? Já poletím za Helenkou a budu jí říkat, pojďte se mnou hrát divadýlko. Co by si o mě pomyslela? Tak nic, no. Tak se nezlob. Tak zítra v 6. No dobře. Ale přijdu, odehraju si a půjdu. To je tvoje věc. Tak ahoj. Jo, kdyby tě náhodou do toho něco přišlo, tak zavolej, zjedili jsme telefon. 257741. Tak ahoj. Holka, v tomhle nemůže šít. Ty šaty jsou moc sportovní. To vidím taky. Ty potřebuješ něco provokativního. Tak co kdyby si vzala ten brokátový kazel? To si vypadá jako z výprodeje. Počkej. Víš, že Emil přísahal Martinovi, že ti nebyl nevěrnej? O to teď nejde. Důležité je to, že mi to otevřelo oči. Teď teprve vidím, jak má život vypadat. No, nic moc. No, to vypadá taky smutně.
Počkej, já ti k ním půjčím broš. Ještě jsem ji neměla na sobě. Kam mi taky jdem? Od grilu k televizi. Máš. Díky. Musím teda přiznat, že Emil má lepší figuru, ale když šesták začne mluvit, zapomeneš, že má nohy do O. Tohle mi vyprávěl o terfu, turfu. Co to je? To taky nevím. Jsem se stydila zeptat. Ale on zná všechno. Absolutně všechno. Telepatii, trestní zákon, opery. Ten, kdyby se přihlásil k 10 stupňům ke zlaté, tak to všichni můžou zabalit. A není ti to nepříjemný, když je tak vzdělaný? Ne. Jsem si koupila slovník cizích slov. Nezlob se. V tomhle taky nebudu. Díky. To dáme dole. Zeptala jsem se Emila. Tedy dávno. Jak to, že když se vystřelí družice, že tam nahoře zůstane viset? Víš, co mi řekl? Abych se nestarala o takový nesmysly a šla mejt okna. On to nevěděl. On neví nic. S ním se mohl člověk bavit akorát o sejrech. Na zdraví. Když jsem náhodou strčila hermelín do ledničky, se mohl pomátnout. A jaký je ten šesták? Intelektuál. Představ si, byli jsme na koncertě. Hráli Haydna a přestali. No tak jsem chtěla začít leskat, ale on mě chytil za ruku a políbil. Co ho to napadlo? To aby nebyl trapas. Šesták říkal, že se tleská po čtvrté větě až úplně na konec. Tak si představ, kdybych já tam plácala sama. Absolutně sama. Je sladký. Emil, ten by mi na nejde již dupl na nohu. A není ten šesták nějak moc divokej? No, to já ještě nevím. Výborně! Pane vedoucí. Já, když jsme se včera tak divně rozloučili, tak jsem si řekl, že se kouknu, jak se hrajou kuželky. No. Heleno, pěkný. Máš zápis. Hrajou. Takhle, jo? No. Co děláte v neděli? No, já. V neděli? Tady. Bych se šla někam podívat, proč? Snad, že bychom se tam mohli podívat spolu. Někam. No tak, Heleno, pojď psát. Co? No, tak počkejte na mě tady, jo? Hned teď? No, jen až to, já tam musím jít dolů. Já se budu zatím dívat. No ne, já budu jenom psát. Heleno! No jo, my tady chvíli hrajeme a chvíli píšeme. Prýv. Tak počkáte, jo? Počkám. No. Jo? Jedu přesně. Prosím, Helenko. Z hlavního nádraží na Smíchov 11 minut. Zkuste to stihnout tramvají. Když budete mít štěstí 25 a 2 koruny, protože musíte dvakrát přesedat. Co tady budeme dělat? Prostě jednou přesedat. No tak, no, počkáme na příští vlak a pojedeme zase zpátky. Já jsem vám chtěl jenom názorně ukázat, kolik času ušetříte, když budete po Praze jezdit vlakem. To by mě nenapadlo.
Nikoho. Lidi nepřemýšlejí, šlapou po sobě v tramvajích a vlaky jezdí prázdný. A kdyby chtěli, tak se můžou ještě ve Vinohradském tunelu líbat. Jak jste na to přišel? Eisenboňáci jezdí takhle od jak živá. Manželka je přece výpravčí. Kde pracuje? Tady. Je. A nemůže nás tady spolu vidět? No a. Jsme přece na veřejném nádraží. Když si zakoupím lístek, tak si můžu přijíždět a odjíždět, kolikrát chci. Ani ceknout nesmí, když je ve službě. Akorát pěkně přiklusat s plácačkou a vypravit mě. No, minulou neděli jsem jel takhle pětkrát. No zkuste dneska za 5 korun nepořídíte ani biograf. A přitom koukám z okna, jsem na čerstvém vzduchu. Šmídláš, prosím tě. Jseš na pile? To hrám jak rekviem. Martine, kdyby mě sem volala nějaká ženská, jo, tak to zvedni a řekni, Emile, volá tě nějaká ženská. No co myslíš, že bych asi řekl? No ne, no já jenom abys věděl, že je to pro mě. O tom snad řekne, ne? Tak a jedeme dál. Zkušebna u Nováku. Dobrý den. Ano, ano, je. Já vám ho zavolám. To je pro tebe, tati. Zoula. Buď zdrav. No, zkoušíme. U Nováku? A ne restaurace, byt? Lido? Nějaký šusťák. To je doktor Šesták. Můj kolega. Kučerová? Ano. Aha, ale já bohužel nejsem sama doma, jak víte. Ano? Za 20 minut? No dobře, samozřejmě stihnu to. Ale to budeme mít spoustu času, co ještě budeme dělat. Aha. Dobře. Tak nashledanou, doktore. Tam mají pořád obsazeno. Možná, že mají poruchu, já zatím brnkou sestře. Máš? Mám. No ne, ségra, já tě žeru, kam jdeš? Do divadla. Teď už se letos bylo? Nestarej se. Nebyla.
Čau. U Nováku. Byt. Emile? Co je? Volá tě nějaká ženská. Teď. Či nebýt. To je, oč tu běží. Já je tu ducha důstojnější snášet. Třeli a šípy, rozkacené sudby, či proti moři bět se vzchopit a skoncovat i vzpourou. Zemřít. Spát. Spát. Snad i snít. V tom je právě háček. To, jaké sny by se nám mohly zdát v tom spánku smrti, až se těla zbudem. To nás zaráží, to je ten ohled. Prosím vás, jak si to tak můžete pamatovat? Já vím, že byl přitom smutný, ale opakovat slovo od slova to bych nedokázala. Ale, Liduško, já jsem Hamleta viděl nejméně 10krát. A to vás baví chodit pořád na to samý, když už víte, jak to dopadne. Pane vrchní, budu platit. Pán si přál platit? Ano. Tak to jsme měli lahvinko frankovky, dvakrát tatárek a jednou to byly mandličky. Tak... Prosím. Pane vrchní, to je trojka nebo devítka? Pardon, račte odpustit. Trojčička, ano. Trojčička. To víte, člověk v tom fohru neví, kde mu hlava stojí. To by bylo potom o 6 korunek méně. To je 83. 3, 4. Děkuji, děkuji. 70. 80. 3, 50. 50. Tak zatoulanej tady. 4. Děkuji uctivě. Ruku lívám. Naschledanou. Helejte, to je ono. Kolik jí může být let? To víte. U dámy se to těžko pozná. Je nalíčená. Určitě je starší než Martin. Já bych ani neřekl. To dělá ta paruka. Myslíte? Pojďte se na ní podívat. Smím prosit? Ráda. Mlha nezná slitování, když město čeká na svítání a tmou mé kroky jdou. Jdou po staroměstském rynku, snad pozlatí ho za chvilinku, zas ten září svou. Nezlobíte se, že jsem vás sem zatáhla, že? Naopak. Já si tady připadám o 10 let mladší. Ono tedy u Zlaté konvice. Je to při svíčkách ovšem. Tatar tam stojí o 3,50 víc. A dávají 1 topinku. Tady dávají 3. Když si uděláte tatar doma, přijde to ještě lepší. Liduško, víte... Večeřet doma, sám, v opuštěném bytě, smotek. To já vůbec nevím, co je. U nás doma je pořád takový brajko. Tedy nejvíc kraválu nadělá Martin. A třeba ráno v koupelně, to si vůbec nedovedete představit. Takže já bych někdy ráda byla sama. Liduško,
co byste mi odpověděla, kdybych vás někdy pozval, abyste se mnou tu moji samotu sdílela? Tak tento týden to nepůjde, protože to jdu z denní na noční. A já, když se nevyspím, tak jsem šíleně protivná. Ale příští týden to mám 2,70, tak to bych mohla kdykoliv. Vy jste sladká. A mohl byste mi přitom sestavit tu žalobu? No proč ne? Sladká. Hledáte někoho? Doktora Šestáka. To je v druhém patře, ale teď není doma, on dělá na dráze. To já vím. Jestli s ním chcete mluvit, tak to musíte večer, on chodí dost pozdě domů. No ale víte, já s ním ani tak mluvit nepotřebuju, ale spíš bych potřeboval nějakou informaci. Dobrý den, já... Dobrý den. Vám nepomůžu, já se o nikoho nestarám. Já jsem vzala domovnictví kvůli bytu. Teď sehnat kvartír, to je moc velký problém, víte? Největší drbna z baráku. Teď by poslouchal, co si povídáme. Pojďte, pojďte. Potřeboval. No víte, to je taková delikátní záležitost. Ženská, že jo? Jo, tak na ženský to on je. Jednou mi vám dal karafiát za otevření. No, pojďte. A na žrádlo, tedy na jídlo, to je taky. Ten vám není línej sít do Mostecký ulice pro jeden pivní rohlík. Pojďte dál. No, já jsem slyšel, že je rozvedený. Ale to není vůbec pravda. Normálně mu utekla. Co pak, o to oni byli od sebe už kolikrát. Ale tentokrát je to vážný. Našla si mladšího, nějakýho výtvarníka. Pěkný chlap. Má takový zrzavý kotlety, jo? A češe si je takhle dopředu a vypadá jako tygr. Jo, panečku, výtvarníci, ty si vydělávají. Kam se na ně hrabe nějaký právník od dráhy. Jo, a Šestáková, to je taky umělkyně. Užitá. No, tohle všechno tady. To všechno, to dělala. Tohle. Tady. Klikriches, jár. To je krásný, co to vyvážíme až do Afriky. Tam vůbec neznáš sníh. Ty závěje se mi pomáhala sypat. A my jsme jako kamarádky takhle. A tyhle rybky taky dělala. Odnesla si jich plný kufry. Koupila si za ně kožich. Ve společném bytě přistihla navrhovatelka, odpůrce, dvakrát inflagranty, tečka. Přesto všechno mě to připadá trochu moc. Ale to mám napsat. Jednou, když to bylo dvakrát? Zdá se mi, že Emilovi pořád říkáte odpůrce. Ale to jsem si přece nevymyslel já, to říká občanský zákoník. Vy jste přece navrhovatelka. No tak navrhovatelka, no. Prosím, to ještě jde, ale odpůrce. Mně to připadá jako, že ho pomlouvá. Ale... Chápejte, mě nikdo nenutil, abych si ho brala. Já ho měla docela ráda...
tring, co máte. No a teď, když se rozvedeme, tak to bude pořád Emil. Proč ho mám najednou pomlouvat? Mně se to nelíbí. Liduško. Ano? Náš návrh přece musí soud přesvědčit. Nemůžeme přece psát můj milovaný manžel Emil Kučera, s kterým se chci rozvést. Vy se vám osoubují smáli. Se s ním chcete rozvádět a přitom máte pořád plnou hlavu. To chce vypláchnout. Ani myšlenkou si na ní nevzpomenu a přitom porád tady narážím na ty krámy. A tohle je váš známý? Její princ. Infantilní. Nikdy nevyrostla z pohádek. Jela na přebory kulturistu až do Přelouče. Kdybych já měl celý týden čase natahovat a svíjet... Já pozor. No, tak budu taky vypadat jako viadukt. No a ten její vkus? Podívejte se, podívejte. Pruhovaný čalouny. Kytičkovaný ubrus. Igelitová dečička, nebo co to? Tady, hrumca i z drátu. Tam je ten Kalous, ten... On furt jako na mě kouká, nebo co? To nesnášení. A ty kočenky, ty jsou docela pěkný. No tak, píš takový barevný, jo. Mně by přišlo na mě, tak to vyházím všechno to haraburdí a přijde sem garnitura Biedermeier. Nebo tahle ta mušle, nebo co to je, odkud to přitáhl. Sem bych dal křišťálový svícen. Křišťálový. Když já nevím. A naši ti mi taky radí něco úplně jinýho. Liduško, co vám radí vaši, tak teď to nakonec vypadá, jako kdybych já vás nutil do toho rozvodu. Vy se přece chcete rozvádět. No vy musíte vědět, co vlastně chcete. Navrhovatelka Čárka. Je to je? Navrhovatelka Čárka. Čárka. Která je citově hluboce založena. Byla uvedenými otřesnými okolnostmi tak šokována, Tečka. Vážně, skvělý. Ne, ne, ne. Dovolíš? Prosím, prosím. Prosím, prosím. Nezmíš, já jsem mu říkal. No tak pojď, pojď. Tak co? Gratuluji. Díky. Procítěný, to bylo úžasně. Co? To je sestra? Smím prosit? Ano, ráda, ráda. Tak. Pardon, promiňte. Pane Max, Co je? Podívejte.
teda. To je jeho žena? Ne. Asistentka. Takzvaná. Možná, že Hamplová vůbec neví, že máme dneska větší. Děkuji vám. Taky. Děkuju. Prosím, prosím. A teď dávej pozor. Něco uvidíš. Jo? Jo, kdo? No, Hampl. Jo, Hampl. No, sně. Říkáš, každý hospodář má svým pracovištím. No? Je to tak? Ano. No, podívej si, já celý život šetřím a teď, když jedu na produkci, tak budu vyhazovat peníze za dva jednolůžkový pokoje. No jo, ale když spíte v jednom pokoji, tak to už tam... Slavíková? Slavíková. Tak to už není nová sestrka. No, to je její věc. Jo, tak podle mě to je šlendrián. To bylo... Pardon. Co? Haló, pane vrchní, tady. Nemyslí si, ono to s tou Slavíkovou taky není jednoduchý, taky má svý mouchy. No, tak proč se s ní nerozejdeš? To je nápad. Rozejít se, jo? Když zná všechny moje triky. Já se s ní rozejdu, ona si vezme náhradníka, udělají se pro sebe a já se můžu jít pást mezi koleje. Tak. A vůbec starejte se o svý. Tamhle se ti dcera producíruje s tím opelichaným doktorem Šestákem. Zeťák přijde s prodavačkou a vy mě budete poučovat. Naopak, ze mě byste si měli vzít příklad. Já, když dělám ostru, tak aspoň neveřejně. Co, dědo? Ahoj.
Vlastně má pravdu. Jsou takový, jak jsem je vychoval. Měl jsem si na ně udělat víc času.